Milé divačky a milí diváci, víte, kolik nás stojí demokracie? Pavel Sehnal, ano, dobrý den. Dobrý den vám a krásný den diváku. Tak kolik nás stojí? Demokracie je opravdu drahá. Poslanecká sněmovna, nás všechny, občany České republiky, přijde ročně na 1 miliardu 520 milionů. Senát 661 milionů a prezidentská kancelář 458. Když to sečteme dohromady, je to pěkných 2,5 miliardy korun. Tolik stojí demokracie. A to je podle vás hodně? No já si myslím, že jsou to peníze, které by jsme vůbec jako občané nemuseli vynaložit. Do Senátu bych dával nulové platy. Chcete být senátorem? Prokažte, že v tom předchozím civilním životě jste si ten majetek dokázal vydobít a ne, že jdete do té politiky loupit peníze, získávat peníze tou politickou kariérou. Ne, jdete tam z nějakého vlastního přesvědčení a tudíž buďte senátorem zadarmo. Čili byste ušetřil za platy senátorů, protože by žádné platy neměli. Jak je to s poslanci, s dolní komorou? Nejraději bych v případě poslanecké sněmovny řekl to samé. Buďte tam, páni politici, zadarmo. Ale protože dnes té voličské oblibě se těší i lidé z nízkopříjmových profesí, zdravotní sestřička, lékař, učitel a podobně, tak si myslím, že tahle ta část kandidátů by zcela vypadla. Jestli by to bylo ve prospěch nebo v neprospěch té demokracie, těžko soudit, ale s ohledem na to, že teda nelze předpokládat, že u té sestřičky nebo pana učitele, který postoupil tím voličským spektrem až nahoru a stal se tím pánem nebo paní poslankyní, tak nelze předpokládat, že má našetřeno na čtyřletou kariéru v poslanecké sněmovně, tak tam bych ty platy ponechal, ale přece si myslím, že určitá střídmost by na straně těch pánů poslanců a poslanky měla být, že utrácí peníze, které někde jinde musel někdo jiný, nějaký člověk pracující, slušný, který platí daně, vytvořit. Tak jak je to s financováním politických stran? Ano, a to je další částka, která by tady měla zaznít. Politické strany nad rámec toho, co jste říkali, 2,5 miliardy, že nás stojí senát, poslanci a prezidentská kancelář, tak ještě nad rámec této částky 575 milionů ročně, prosím, 575 milionů ročně vyplatí stát z peněz daňových poplatníků na provoz politických stran. Takže za to čtyřleté období od parlamentních voleb k druhým parlamentním volbám, tak jsou to pěkné, tučné 2,25 miliardy korun. To jsou veliké peníze, které ty politické strany použijí k čemu? No, aby financovali svoje stranické aparáty, a ty jsou dnes většinou štíhlé, to jsou, řekněme, pár desítek lidí. No a pak to samozřejmě používají na tu volební kampaň. Takže pokud hnutí ANO dá do volební kampaně 200-250 milionů korun, no tak se jim to bohatě vrátí, protože pak zpětně získá čtyřnásobek té investované částky. Takže z tohohle pohledu dnes politická strana je to business model, když jsem úspěšný, tak to, co dám, se mi čtyřnásobě vrátí za ty další 4 roky. A tady bych asi řekl, ta cesta, zásadní cesta i pro ochranu té demokracie, ukončit to financování politických stran ze strany státu. Jak byste je financoval? Politické strany by měly být financovány ze dvou zdrojů. První je jsou příspěvky členů a zpočátku v těch 90. letech se skutečně ty politické strany snažily po vzoru KSČ získávat tisíce, jednotky tisíc členů, aby teda na těch poplacích získávali peníze na provoz strany. Dokonce i každý ministr odváděl tuším 7% ze své výplaty ve prospěch politické strany, která ho tam nominovala, vím to z úst pana Cyrila Svobody, trojnásobného ministra, tak on ze svého platu musel 7% předávat politické straně. No a samozřejmě to hlavní jsou dary politickým stranám. A tady vlastně je to úplně ten, tak se říká, zakopaný pes. Vemme si, že kdyby ta politická strana neměla těch 575 milionů ročně od státu, ale musela by představovat takovou politiku rostoucího hrubého domácího produktu ekonomiky České republiky, aby si mohla do těch českých firm jít s nějakou žádostí, přispějte nám na politickou kampaň. No tak by se ta republika rozvíjela, protože pokud by ta politická strana, ten politik nasliboval prostřednictvím třeba hospodářské komory, různých svazů, komenici a tak dále, prostě nasliboval, že v nějakém sektoru bude konat tak a tak, no tak pokud by ty slova nedodržel, tak ten soukromý sektor by příště řekl a dost, minule jsme vám dali, ale jste nedodrželi ty volební slivy, už vám žádný peníze nedáme. Takže najednou by vlastně ta provázanost mezi tím hospodářským růstem společnosti, což vytváří ten soukromý sektor, chtě nechtě, státní sektor nic nevyrábí, on jenom spotřebovává, tak v ten okamžik by ta věc byla postavená na úplně jiné bázi. Tady jsou politické strany a ty by reprezentovaly ekonomické zájmy
soukromého sektoru, který na to všechno musí vydělat. Těch 7 tisíc miliard, který dneska HDP má, ty nevznikají činností úředníků, ty vznikají činností ve výrobě a ve službách. Vy znáte nějakou firmu, která by zaplatila kampaň levicové politické straně? No, myslím si, že právě ty levicové politické strany by na tom byly mnohem hůře, protože tam by asi tím zdrojem měl být možná ten příspěvek těch občanů a ty pravicové by možná na tom byly trochu lépe, protože ty by se mohly opírat o tu podporu toho soukromého sektoru. A na druhou stranu zase máme zákony, které určují maximální částku, kterou do těch voleb můžete vložit. Je otázka, jestli je přiměřená nebo nepřiměřená. Například v případě prezidentských voleb ta částka je 40 milionů první kolo, tuším, že 10 milionů druhé kolo. A to hlídá úřad dohledu nad politickými stranami, ten to hlídá tu částku. Takže se dá říct, že by ty volby možná byly trošku chudší, že by těch mávátek a billboardů bylo o něco méně, ale ta politická strana by skutečně musela být zodpovědná k těm svým voličům. My jsme vám dali peníze, ať už ve formě členských příspěvků, ve smyslu jaksi občan platící si levicovou stranu, anebo firma platící pravicovou stranu. Prostě my bychom chtěli zodpovědnost politika. My jsme vám tu kampaň zaplatili a vy jste to slíbili, že uděláte to a to, zjednodušíte, deregulujete a podobně. Hypotetická otázka, kdybyste nebyl politik Pavel Sehnal, ale jenom podnikatel, jakému hnutí nebo jaké straně byste dnes dal peníze a za jakých podmínek? Tak zase obecně odpovím, ne té straně, která bude chtít zvyšovat daně, protože řeknu, no, já bych za ty peníze, které tam moje firma vydělá, tak já za ní ači chci koupit nové stroje, technologie, počítače, vyškolit zaměstnance a ne ty peníze hodit do černé díry otevřeného chřtánu státu. Jo, takže bych volil tu politickou stranu, která bude slibovat úsporný stát. Jsou země, které dokáží hospodařit s 10% DPHčkem, že? Japonsko, Čína, Švýcarsko. A u nás ten stát je tak rozjedený, nenažeraný, že vlastně si od nás bere DPH v dvojnásobné výši. No proč? No protože to neumí řídit, nejsou si vědomi té nenažeranosti. A tady najednou by vlastně to bylo o tom, no tak pokud budete pokračovat v tom zadlužování, 300 miliard ročně, tučné sousto zadlužování, tak my bychom jim tu podporu nedali. Řekli bychom, ne, ne, ne. Jedno, jestli jste bílí nebo modří, prostě běžte od válu, protože my chceme podnikat, investovat do těch továren, do těch provozoven, masokombinátů, pekáren a podobně v zemi, která má před sebou hospodářský růst, která je schopná vydělat na to, aby se nám vrátí naše investice a také, abychom dobře zaplatili svoje zaměstnance. No a ne teda investovat do politické strany, která každý rok prodělá 300 miliard a řeknu, no a nic se vlastně nestalo, to zaplatí naše děti nebo naše vnuce. Chápu to správně, že v současné chvíli by Pavel Sehnal podnikatel neměl stranu, do které by ty peníze dal? Já bych si našel některou z těch existujících politických stran, která by byla někde v té pravé části politického spektra. To zná ta, která si uvědomuje, že nemůžeme mít bohaté občany, nebudeme-li mít bohatý a dobře fungující průmysl a služby. Takže taková ta představa, že teď všem chudým rozdáme ten majetek státu, který se vytvořil jenom na základě, že od těch slušných, čestných, pracovitých jsme vybrali daně, tak to prostě rozdáváme něco, co jsme si nevytvořili. Ta jediná cesta k té prosperitě, abychom měli bohatého občana, je o tom, že to hospodářství musí dobře fungovat. A v tom případě to znamená, že stát musí vytvořit dobré podmínky pro ten soukromý sektor, aby potom ten soukromý sektor byl schopen utáhnout ten moloch toho státu. Občas se třeba na sociálních sítích objeví taková myšlenka, že by měli volit ve sněmovních volbách jenom ti, kteří platí daně. Co si o tom myslíte? Tak takováhle praxe bývala ve Spojených státech amerických a byla i v Británii a prostě byly různé země, kde to volební právo nesvědčilo skutečně každému, nebylo to takzvané všeobecné volební právo, prostě takže nemohli v některých zemích nemohli volit vězni a podobně, v některých zemích opačně mohli volit pouze lidé, a to platí dodnes třeba v arabském světě, že mohou volit pouze lidé, kterým je to volební právo přiskuté, to znamená, jsou to vlastně ty, kteří platí daně, takže v arabském světě to platí dodnes. Myslím, že to určitou logiku mělo, že vlastně ti lidé, kteří jaksi měli už nějaký majetek, tak jim bylo poskytnuto to právo volit, aby si ten majetek vlastně mohli ochránit. Ty, kteří ten majetek neměli a neměli si co chránit, tak vlastně těmto volební právo bylo trošičku zmenšeno. Pak přišla ta doba všeobecného volebního práva, příkon k levicové politice, takže jsme tam, kde jsme, zadlužící se státy Evropské unie, pod těžkým cashflow deficitem i Spojené státy americké, protože právě jaksi nás řídí ty, kteří by nás řídit neměli.
Ale dobře, zrovna v těch Spojených státech amerických, tam kampaň, i nynější kampaň prezidentskou přece nefinancuje stát, ale právě soukromý sektor, jak Donalda Trumpa, tak Kamaly Harris. No a já si myslím, že v té Americe vidíme právě ten příznivý příklad toho, že pan prezident Trump, bude-li teda znova prezidentem, asi nepřijde s tím, aby žádal 100 000 korun pro svoji manželku, že by to přijde, že by to bylo pod jeho úroveň, že by to bylo pod úroveň Ameriky. Prostě. Ano, vy narážíte na současného prezidenta v naší zemi Petra Pavla, který přišel s nápadem, že by jeho žena měla brát 100 000 měsíčně. Já si myslím, že pan prezident by měl brát víc peněz, je těch jeho 300 000 je strašně málo na ten úřad, to jsou peníze podprůměrné v porovnání s tím, kolik berou manažeři v jiných společnostech v oblasti energetiky a podobně. Já si umím představit, že plat prezidenta by mohl být klidně 2 nebo 3 miliony měsíčně a z toho platu, že by měl platit, bych řekl, výdaje své manželky, že mi to připadá trochu nedůstojné říkat, no i paní manželka teda má zájem si koupit kozačky a já nevím, možná i vzdělání pro své děti. Pan prezident Petr Pavel se nestal prezidentem jen tak, někdo mu tu kampaň zafinancoval, tak si myslím, že i ten sponzor, který stál za úspěchem jeho kampaně, že by tam ještě ten milion ročně mohl přihodit a říct, dělejte se tady, pane prezidente, jste byl úspěšný, vy jste splnil to moje očekávání, jste uspěl na základě té kampaně, kterou jsem vám zafinancoval, tak tady máte ještě nějakou drobnou kačku pro vaši manželku. Vy se tady zasadil nějaký projekt, aby byste si ho měl opečovávat. Možná, paní redaktorko, jsme se ještě nezmínili o tom, že v některých těch zemích i to právo být zvolen je omezeno určitými atributy, že bývaly země, kde prostě skutečně i ten, kdo měl být volen, musel prokázat, že má majetek, nebo dříve to byly pozemky, protože tehdy zemědělství třeba i v České republice tvořilo 40% toho hrubého domácího produktu, tak tehdy chtěli být někdo volen do poslanecké sněmovny nebo do senátu, musel prokázat určitou majetkovou vybavenost. Za mě to bylo správné. Prostě on už tam pak nešel do té politiky loupit a krást, protože už měl nějaké svoje zázemí, nějaký statek, nějaké domy a podobně. A už tam spíš jakoby chránit prosperitu té země, protože tam už nebyla ta potřeba, že si musí každý měsíc něco vydělat, aby jeho domácnost přežila. Proč vy vlastně bojujete za prosperitu České republiky? Já nepřímo bych řekl, bojuji za prosperitu každého občana, protože já si nemím představit, že chudý stát bude mít bohaté občany. Takže my nejdřív potřebujeme bohatou ekonomiku, aby česká ekonomika fungovala, vydělávala, aby se zapojila do té evropské dělby práce, abychom měli otevřené trhy, hlediska zboží, pohybu pracovní síly a tak dále. A teprve tehdy jsme schopni lidem žijícím v České republice nabídnout ten komfort, který by si zasloužili. Oni dobře a tvrdě pracují, ale prostě bohužel ten státní moloch dusí všechny ty firmy, které v té výrobě a službách fungují. Ta ryba smedí od hlavy. Děkuji za rozhovor. Mějte se krásně a hezký a úspěšný den vám všem divákům.